Jen jsem se chtěl zeptat, jestli debata s doktorem Thornem byla zajímavá. Ano, navrhl mi v ní vymýcení kouření. Metodou masové hypnozy, nebo jak by to udělal? Ne, zvýšením daní z tabákových výrobků a současným zákazem všech reklam, včetně těch v místech prodeje. Ano! Nemyslíte, že jeho postoj je ohromně morální? Morální snad ano, ale i nesmírně hloupý. Nikdo, kdo je při smyslech, by o takovém návrhu nemohl uvažovat. Já o něm uvažuji. Ale ano, ovšem, samozřejmě. Prosím, nevykládejte si to chybně. Samozřejmě je vaším plným právem, že uvažujete o všech návrzích, které k vám přicházejí z vlády, ale tohle by snad příčetný člověk nepodpořil. Podporuji to. A moc dobře děláte, smím-li to tak říct. Víte, jediný problém tkví v tom, že daň z tabáku je pro vládní příjmy nedocenitelným zdrojem. Ale zároveň i významnou příčinou mnoha úmrtí. Ano, ovšem, ale žádná konkrétní příčina a souvislost nebyla nikdy prokázána. Statistiky že... mluví jasně. Statistiky. Pomocí statistik dokážete všechno. Ba i pravdu. Ano, ne. Tady se píše. Nemoci související s kouzením stojí státní pokladnu 165 milionů liber ročně. Ano, ale to už jsme zkoumali. A vyšlo najevo, že kdyby se naopak o něch 100 000 obyvatel dožilo pokročilého stáří, stali by nás na penzích a na sociálním zabezpečení víc, než nakolik by přišlo léčení. Takže z finančního hlediska vzato je beze všech pochybností lepší, když budou dále vymírat tím tempem jako dosud. V 30. letech po epidemii cholery byl přijat zákon o zdravotní péči. Když v 50. smog zabil 2500 lidí, vznikl zákon o čistotě ovzduší. Komerčně vyráběný lék zabije 500 000 lidí a my ho hned stahujeme z prodeje. Cigarety nám zabíjejí 100 000 lidí ročně. A co z toho? 4 miliardy ročně. 25 000 pracovních míst. Famózní export cigaret, který zlepšuje obchodní bilanci. 250 000 pracovních míst, co s tabákem souvisejí. Trafiky, balírny, doprava. Ta čísla jsou pouhé odhady. Ne, to je vládní stav. Vlastně fakt. Aha, takže vaše statistiky jsou fakta a moje fakta jsou pouhé statistiky. Vždyť přece já jsem na vaší straně, jenom vám předkládám některé z argumentů, s nimiž se setkáte. Děkuji, Humphrey, s radostí zjišťuji, že budu mít spojence jako jste vy. Mnozí budou rozhodně zdůrazňovat, že tabákové firmy nám sponzorují sport. A kde by třeba sportovní pořady BBC byly, kdyby výrobci cigaret nemohli propagovat, totiž sponzorovat jejich sportovní pořady? Humphrey, mluvíme o 100 000 úmrtí ročně. Ano, ale daně z cigaret uhradí plnou třetinu nákladů na státní zdravotní péči. Zachráníme mnohem víc životů, než by jinak bylo možné díky těm kuřákům, kteří dobrovolně pokládají životy za svoje bližní. Kuřáci jsou dobrodinci národa. Dokud jsou naživu. Ne, že by jakákoliv příčinná souvislost byla kdy prokázána, jak už jsem řekl.